Čauka, hrejáci! A lulusáci taky! Tak, jsme tady znova, omlouváme se za drobné zdržení, ale museli jsme to všechno připravit, navíc nám tady nějak jako... Neměli jsme tam savey, což by byla škoda. Ano. Že byste neviděli zelený Mourkov. S tím se rozhodl, že bude stávkovat, ale naštěstí jsme ho tady kovovou tyčí umoudřili a nyní už se konečně můžeme pustit do samotného hraní. A ne, když se snažíš hodně, tak všechno je anální kolík. Ano, pokud nechápete tuto referenci, měli byste navštívit můj Twitter, což byste měli udělat stejně, protože pořád čekám na to, kdy konečně překročím hranici 1000 odběratelů. Tady, takhle je to napsané. Ano. A můžete i na ten Vojtovo. Ježiš, Tak, samozřejmě číst chat budu tentokrát jenom u nás na hry, protože myš si bere Vojta a bude s ní ovládat své zelené město, svůj, jak jsem to napsal do popisku videa, svůj mokrý sen Matěje Stropnického. Ano. Tak, jdu na chat a tady máš svou věc. Počkej, ještě do hry pěkně. Já se obávám. Zapni kameru. Já se obávám, že jsem jako si všiml jakési nevole vůči streamům City Skylines, ale to vůbec nechápu, neboť streamy ze City Skylines jsou přece vaše nejoblíbenější. Já mám taky rád. Prosím, řekněte to, napište nám to do těch komentářů, ať víme, jestli jsou oblíbené, tedy pokračujeme s nima, nebo že jsou neoblíbené a v tom případě s nima pokračovat nebudeme. Je to je v podstatě jako nevíme. Monte Carstark píše zdravím největšího fanouška Lulusily a toho chlápka, co seděl v Lambu taky. Ty jsi seděl v Lambu? Ano. Fakt? S Lulusilou. Hmm. A od té doby... Jak jste se tam... No ale tak neměla hlavu. Nice. Tak, výborně, máme tady hned první error. Ale to je, já jsem si tam stáhl nějaký, stáhl jsem si tam nějaký jako set modů a... Oni ty mody ne všechny fungují, což mě trochu naštvalo, ale co se dá dělat prostě. Teď mi rozhodil aktualizace, jako se to normálně stává, funkcionalitu jistých modů, třeba ty automaticky vyplňovaný. Já očekávám, že do týdne to bude zpátky, jinak budu takový nemilý. Tak, vypnu nám noc. Dobře. V jakém DLC jsou ta evropská města? Evropská města vyšla automaticky levně zadarmo. A teď ale vyšlo nový DLCčko Evropská předměstí, která jako udělala nějaká holka z komunity. A teda jako já jsem z toho pav. Tak fakt se mi to moc líbí. A možná do toho těch šestéček dám. Ale znáš to prostě, já jsem škrtý. Tady máme slavnou díru, ještě stále bez splašku. Nicméně teď můžeme dělat eko splašky. Tudíž kdo ví, co se dneska stane. Možná, že už konečně se dočkáme toho skvělého momentu. Někdo tady prostě hejtuje rádio, já vůbec nechápu proč, protože jediná nejlepší hudba, která v hrách je, je ta hra z 60. let a tu dává jenom Gold FM, ale už na to byl stížnost i minule. Fanklub tomu se píše, nechci lézt někomu do míst, kde slunce nesvítí, ale City jsou alespoň záruka toho, že dorazí Vojta a to je good, thumbs up. Výborně. To je ten thumbs. Já budu muset asi skončit tady na té pozici, aby mě lidi začali taky mít rádi. Je to tak. To je ono prostě. No. Já ti povím, jaký je jako ten griff. Prostě musí začít hrát City Skylines a jednoho dne řekneš prostě Pavle, já dneska přijdu na Green Cities a Pavel nebo ten člověk, co tady bude, řekne ano. Takhle a se pak, to dělá. Ale koukáme se na moji krásnou rezidenční čtvrť, která přešla na zelenou. Jo, sice nám tady do toho bude chvíli pršet, ale za chvíli se tady tohle oparu zbavíme. Tady vidíš, tohle jsou výškové budovy, to jsou ty hustě zaledněné vlastně parcely, které jsou chlupatý. Chlupatý jsou trávou, a ne že by byly chlupatý tak jako knírek Matěje Stropnického, je to o něco víc chlupatý. Hele, jako já nevím, co na to říkáš ty, ale já jsem z nich trochu rozladěn. Je to taky trochu jako plesnivý, no. Jsou jako nehezký. Hmm. Stejně tak tyhle rodinný domky, opět self-sufficient prostě, jsou hnědý, černý, šedý, jasně, mají tady prostě nějaký krmítka a trávu tady na tomhle a kompostují určitě. A vypadají jako
ten design je fajn, ale mně přijde nudný, že prostě podívám-li se na jakoukoliv jinou čtvrť, tak ta prostě bude mnohem hezčí. A to je jedna z mých největších výtek, že tyhle jako tahle tohle lákadlo, ne, healthy weed, tam se ještě koukat nebudem, tohle lákadlo je prostě trochu nuda. Moderní, ale nuda. Šotky se ptá, co je ten malý modrý Hitler nahoře uprostřed. To je Chirpy, ale my Chirpy ho můžeme změnit na jakýhokoliv jinýho. Můžeme high-tech chip, hippie, jo, tady je tak nějaký jako party chip, dobře, tak hippie Chirpy, toho mám na tom... Na batušku, na batušku, už si ukazoval. Můžeme. Čerpně zase mlč. To je věc, kterou lidi spíš hejtujou než lajkujou, ale mně přijde jako opět mém takovém postironickém smyslu humoru prostě fajn, že je takováhle blbost tady. No, jako ta novinka v City Skylines, teda spíš v tom Green Cities, jsou tři nové specializace čtvrtí. A máme tady poprvé, můžeme tu rezidenční čtvrt změnit na self-sufficient, tedy nějakou jako soběstačnou. Není to úplně 100% soběstačnost. Oni spotřebovávají elektřiny a produkují jako odpadu, ale zase taky dělají menší jako výnos daňovej. A musím říct, že to je strašně poznat, že to je prostě najednou strašná rána do rozpočtu. Musí se s tím... Já jsem to tady špatně... Budou to tady, to je jedno, to se nestalo. Pak je tady novinka pro firmy, to mám tady. Firmy, to je ta druhá specializace, nebo jakoby taky zóna, to je myslím tímhle ty offices, tedy kanceláře, což je jakoby průmysl pro vzdělaný. A ty mám tady. A udělal jsem z nich IT cluster. IT cluster se vyznačuje těmahle obříma, nádhernýma, moderníma mrakotrapama. Vypadá fakt super. Ty jsou fakt super. To je jako, tohle chci mít jako někde v centru. Kašlat na Green Cities, prostě tohle je bomba. Je to dobrý. Problém s tím, jsou s tím nějaký problémy. Za A prostě tyhle IT firmy žerou víc elektřiny. Zároveň vidí, že prostě tenhle mrakotrap zaměstnává 7 lidí, že to je, že prostě jsou hodně takový automatizovaný, že to jako nepožere hodně pracovníků. Na druhou stranu vydělávají strašný prachy a to je fakt dobrý nápad je mít, aby ti vyvážili právě tu ztrátu těch peněz od tady z těchto zelených domečků. Šotky říká, nebo připodobňuje Čerpyho k panovi Sponce a ptá se, jestli znají ještě lidi pana Sponku. Pane bože, jako pokud si jednou viděl pana Sponku, tak na něj nemůžeš zapomenout. Pan Sponka je nejlepší. Já jako mě by se líbilo, víš co, teď bychom zase toho pana Sponku milovali, protože teď máme prostě ty osobní asistenty, Google asistenta, Siri, prostě, který ti tyhle věci říkají. Přesně tak, Cortana. Prostě... Přesně jak proč má Microsoft blbou Cortanu, proč tam prostě proč tam nedal není toho... Sponka? Ano, ano. Pan Sponka, já jsem teda měl kočičku. Máte někoho známého v Microsoftu? Prosím. Zahřiďte to. A poslední specializací čtvrtí jsou komerční budovy, které sice už dostali to svoje v podobě tady turismu a nějaký zábavy, ale teď to můžou být nějaká bio a jako místní produkce. Takže se tady dělají takovýhle jako healthy weeds a jako ta hra má takový smysl pro humor trochu. Takže prostě jsou tady jakoby zdravá výživa tak. Nicméně, když to takhle objedu, tenhle blok, tak se jim můžete všimnout tady zvláštního parkoviště z blesky u aut. A tohle je taky, myslím, elektrický na auto. Není, tohle zrovna není. Ale do hry přibývají elektrická auta, která jsou takový moderní, si padám, protože jsem si myslel, že to je tohle. Možná je to tohle. No, Šotky si teda Filip Cooper se ptá, jestli nám tam jezdí Edison Model 5. Já si myslím, že určitě brzy, pokud už nepřibyl v nějakém modu, tak se tam jako objeví. Nicméně ty se tady budou takhle parkovat a čerpat energii. Bohužel. A myslím si, že to je jako promarněná šance. Tyhle budovy nežerou víc elektřiny. Že to by jako bylo ještě to dotáhnout jako někam dál. Nicméně ty elektrické auta dostávají lidi... Elektrické auta. Ne, to se sportská. Nevadí. Ty elektrické auta dostávají všichni hráči. To je ve formě bezplatné aktualizace, která vždycky s ním přijde. Je to částečně dáno tomu, že hluk se vypočítává už nově trochu jinak. A samozřejmě budovy stále jako nějak hlučejí, ale
A teď už nejde hluk z jednotlivých komunikací, ale z těch aut, které po nich jezdí. Tudíž ty nejrušnější silnice nebudou rušný tím, že jsou jako široký, ale tím, že po nich je hodně aut. Což se potom promítá v tom, že ten hluk se jako objevuje v docela jiných oblastech. S tím se dá bojovat dvěma způsobama. Jedním je teda to elektrické auto, tudíž přibyla tady tahle vyhláška, že můžeš buď jako říct, že v téhle oblasti budou mít všichni elektrické auto, nebo zakážeš přístup neelektrickým autům, které jsou hlučnější, ale zase vidí, že tady to třeba bude stát dva peníze za každý auto, který tady jako se rodí, což může taky zase zahánout do toho rozpočtu. Obecně ty ekovarianty jsou drahý a je jako docela legrační, že já jsem si jako přišel do toho s tím, že budu mít jako město a všechno bude zelený, všichni budou šťastný, jej! A pak najednou sakra, kde jsou ty peníze? Ale tak jako pořád se dá ještě s nějakýma love vyžít, když si tady postavíš IT cluster. No a druhá věc, jak se s tím dá zatočit s hlukem, je postavit tuhle novou krásnou budovu, která autobusy změní na autobusy pohánění biopalivem, tudíž asi řepkou, nebo já nevím. A ty jsou taky jako dražší, ale méně hluční. Takže ty způsoby, jak prostě si pohrát, nebo spíš jak vyřešit ty nové problémy, rozhodně i to rozšíření nabízí. Nicméně ty zrovna tyhle bioautobusy, ty jsou, myslím, placený, ty placený části. Krásnou věc, zase nějaký bio IT budovy a zase nějaká biočtvrť, která je nejdřív malá a pak velká. A je to prostě rozkošný. Co mě docela baví, je design nových škol. Tady myslím vidíme střední, je to střední, jo. A je tady základka, která, nebo jako, jsou tady varianty ke všem těm třem školám. Byla tam, že jo, základka, střední a univerzita, tak tady teď máme komunitní školu. To není ona. Ne, to je základka. Někde máme prostě komunitní školu, pak na ní dojde čas. A tohle je jakoby střední, tedy jako výtvarného umění, ale jako ta je trochu odvázanější než kterýkoliv šedočerný zazelenalý chlup tady na těchto budovách, takže ty to jako rozveselujou. A pak je tam ještě univerzita, která je Akademie moderní technologie, takže všechno je to takový jako spíš tematicky než funkčně rozdělený. Ale Filip Kupr se ptá, říká, že to ještě moc nehrál, jestli se tam dá udělat řepkové pole. Ano. Co vidíš? Ano. Tak vidíš. Tady z tohohle udělám svůj úrodný klín. Prostě půl měsíc tady bude, ve kterém se bude pestovat ta řepka. Což je docela zajímavý. A když to, vidím, že se mi to trochu rozpadá, já jsem totiž před docela nedávnem se snažil udělat trochu jiný průběh té dálnice tím městem, aby to prostě všechno za sebe krásně sjíždělo, nerušilo se a i tak bylo nějaký propojení. Tohle je prostě work in progress, ale nejsem s tím spokojený. Prostě vidí, že prostě No, mohlo by se to nějak vyřešit líp, no, ale já s těma dálnicema mám osobně vždycky jako spíš starosti než radosti, tudíž jsem rád, že tady jako není třeba 3-kilometrová fronta, ale že to nějak jako proudí. Ono, aby se tomu dalo trochu zabránit, tak kde právě z těchto, kde to mám, tady zase lítám po celém městě, ale třeba tady právě, jak mám tyhle public markety a farmářský trhy a nějaký kavárny prostě se sojovýma bobama, tak ty berou produkci jako ne z exportu, ale z těch jako tvých domácích jako industriálních čtvrtí. To znamená, že když si tady postavíš nějaký tady jako zeleň, agrikulturu a nebo lesnictví, tady mám tu agrikulturu zase, tak jako nebudeš
tak trpět tím exportem, těma dodávkama, který prostě musí přijíždět z vnějšku města. Lukity v chatu píše, že zelený budovy vypadají jako postapo, což je docela vtipný. No, je to trochu zazelené. A jako... host 140 má dotaz. No. V jednom článku na internetu četl a viděl fotografie zelených mrakodrapů, kde kolem dokola rostou stromy. Zatím jich je po Evropě jen pár, ale začínají se stavit další. Líbily by se vám tam místo těch strávou? Ohledně stromů je tam spousta druhů listnáčů i jehličnanů podle podmínek, který potřebují. Já jsem viděl, myslím, že to bylo v Barceloně, úplně nádherný zelený dům, který jako právě jako byl v podstatě takhle nějak vypadal, jo? Že prostě ale byly tam spíš balkóny plných stromů a nějakých jako kytek. A to, myslím si, že by bylo hezčí, kdyby právě tyhle výškové budovy se držely nějakého hezčího designu, no? Že tohle je prostě trochu nuda. A přitom, když se díváš na nějaký právě ty skutečný zelený budovy, tak ty jsou jako zajímavější, no. A hleda, prostě tohle už známe, to je prostě skleník. Botanická zahrada. Já jsem si tady někde postavil a nemůžu ji najít. Tady mám prostě jeden nový park, to je tropický zahrady, což je jako moc pěkný. Tady přibyly tři zdravotnické budovy, tak tohle je park s jogou, kde lidi dělají jogu. Se můžeme dostat až do yoga pants. Ne, nedostaneme se, ale jako protahuju se tady, je to jako vtipný. A pak je tam ještě bazén a sportovní centrum, což jako trochu zvedá tu, co chceš mi to tam jako píchnout. Ano, děkuji. Tak já tě tam píchnu. Což zvedá trochu zdraví lidem v okolí. Tohle je jeden z nových speciálních budov, Plíce města se to jmenuje. Přijde mi to, že to mohlo být trochu monumentálnější na to, že to má být les, který jako oživuje trochu ovzduší. Navíc ten tvar je taková trochu svastika, takže... No, tak teď už je to lepší. Sám toho úhlu to bylo taky diskutabilní. No, já myslím, že tam projektuješ něco, ale dobře. A pak je tady krásný Central Park. Ten je super. Ten je jako fakt velký a prochází jim takhle zelená silnice s tím prochází, takže jsem to jim musel trochu nějak zaonačit, ale jako ten je fakt pěkný. Jako... Lidi jsem, co je, 30 není moc, no, dobře, tak ještě bych mohl na to trochu šlápnout. S tím, že tohle, kdo viděl Johna Wicka, tak tady se, že jo, to odehrává v podstatě v finále a tohle dělá Rambajs. Takže tam jako člověk moc asi nechce bydlet, chudáci tihle lidi, co tady bydlí. Tak s tím si ještě poradím. Jsem hledal místo někde uprostřed města, tak jsem to plásnul. Jak dlouho ti jako zabrala stavba toho města, tak já, to je fakt obří. Pokud si pamatuješ, tak s tímhle městem jsme se setkali už v Mass Transitu, takže já jsem prostě vzal to stejné město a to jsou ty blimpy, co tady blimpujou, tak prostě jenom jsem stavil. Chtěl jsem vidět, jaký to je prostě projít už s nějakým funkčním městem na zelenou a musíš být opatrnej, no. Musíš být fakt opatrnej. Fanklub tomu se tě ptá upřímně, kolik hodin v tom máš stráveno? Já mám stráveno v téhle hře přes 80 hodin, což podle mě myslím není jako za stolik. Na to, že to jsem teda čekal, že to půjde do stovek. No, no, že to je prostě jako takhle stará hra, tak prostě ty krása, musím to dít. Spálit ty mrtvoly. Totemkov, nebo jak se jmenuje. Ježišmarja. No, a když odbočíme trochu ještě na moment ze zelených měst, tak jsem si postavil i koncertní arénu. Tady můžou lidi hrát koncerty, nicméně další koncert je až za 3 měsíce, tak to asi... Jsme v roce 2062? No jo. No, prostě to bych teda čekal, že... trochu futurističtější. Ale Perplice. Znamená, že to hraje už 62 let. Nicméně tohle je samostatný DLCčko a to bylo trochu chudý, že bylo jenom tohle. A teď oni ho nafoukli obsahově tomu DLCčku, dali obsah navíc. Máme tady prostě fan arenu, která zvyšuje, když se lidi nevejdou sem, tak ať mají aspoň kam jít. A já jsem si do města do zábavní čtvrtě postavil ještě nějaký hudební klub, který teda takhle klub C. Můžeš ho pojmenovat? Ne, ale ten jako řeší, když nikdo jako nehraje
to festivalový aréně, tak může tahle trochu budit pozornost. Ty festivaly přidají takovou minihru spíš, než nějakou složitou vlastně manažerskou simulaci, ale není to úplně zlý. Ještě tady mám někde vysílací budovu, kam jsem dal vysílací budovu, to bylo, já se zorientuju, tady. Tak nic, nevím. Ještě tady mám někde vysílací budovu. Nicméně, pojďme se podívat, co všechno jako můžeme postavit, případně jaký problémy budu muset ještě vyřešit. A když klikl jsem tady na řešení odpadu a rovnou už tady vidím další věci, které bych chtěl ukázat. Tohle jsou prostě mrchy, které plujou po vodě a čistí, filtrujou prostě ty splašky, co tady takhle jedou. Je to krásné jezero, které ano. Zde čerpá vodu, semhle tu, tady se tu vodu vrací, ale aby ji mohlo jako čerpat do nekonečna, tak vidíš jako, tady jsou trochu mraky, ale tady vidíš, že to je trochu zasviněný, ale mohlo by to jít zasviněnější, kdyby tady nebyly tady kruhy. Já tě podívám, ukážu takhle, jo, že mají za sebou prostě trochu čistější. Přitom tohle ale není jsou, to teda není pomoc. To úplně pomoc, no. Ale je to o něco. A tohle jsou čistější eko a jako filtrační stanice, takže ty mi tady řeší celý město, bleble, tady fialový slunce, co z nich teče, ale všichni jsou v podstatě veselí. Tady vidím, že už zase tohle se vyprázdnilo, takže ty už můžeš zase fungovat dál. A tady prostě můžeme napustit konečně tu díru, já jsem na to úplně... Ale je pravda, že prostě lidi přišli. Všichni na to čekají. Ale jako opravdu si to lidi přejou? Ano. Ukaž mi to. Pokud si přejete, abychom napustili tuto díru z plašky, tak pošlete do ne. Ano. S poznámkou ano, prosím. Z plašky bude líp. Tady jsem to někde viděl prostě, že bych jí dal samé. Hledám jako ideální, že bych jí ještě jako, víš co. Ale já se to líbí tady, jenom mi to tady říká slope to steep, aby to nebylo nakonec spíš zklamání. Tak já jdám sem a napojíme jí. Jo, počkat, špatně jsem to udělal, je úplně otočená. Tak, znovu. Já vím, že se tady otáčela, tak dlouho jsem neotáčel, že už jsem teď tak otočíme takhle. Krásu. Jsem teď úplně zahamben. Hele, v chatu se objevují jako výkřiky ano, prosím, ale to nemáte psát do chatu. Tak. Filip Cooper se ptá, jestli nemáš DLC s vodou, jsou tam pak výpustě čisté vody a taky je tam zásobník na vodu. Zásobník na vodu chci, takže si budu muset pořídit DLC s vodou. Tak jo. Tak dlouho jste psali z plašky do díry, až skutečně se to stane. Bože, já se tak těším. Dej to na Instagram. Už to přijde. Teď uvidíme teda. No a už. Ty kráso, ta roste, co? Můžeš to vyfotit, aby jsme to pak dali na ten Instagram? Já si myslím, že Instagram potřebuje víc plašek v dírách. Dobře. Ježíš, to je tak úžasný okamžik, doufám, že to ještě jako ta hladina, že vyroste. Já se bojím, že ano, jako tady bude prostě zaspaškovaný. A může to přetéct? No jako jasně, že to může přetéct. No tak to chci vidět, že jo, tak jak dlouho to bude trvat, máme ještě zhruba půl hodiny. Koukej, jak to roste úplně strašně rychle. To je skvělý. A tak když si to, ulož si to, prosím tě, a pak si jako uděláš quick load, že jo, ale prostě já chci vidět, jak to přeteče. Já jsem tak zvědavej. Filip Cooper píše, že už viděl vše, tak může v klidu zemřít. To určitě teď bude mrzet ty lidi, kteří byli největšími proponenty. Prostě z plašek do díry. No tak to byl Filip Cooper, takže... Ještě tam nebyl jediný. Jako. Já si pamatuju, že pod tím a pod nějakým článkem se objevilo příliš mnoho splaškových hashtagů. Ty krásy, ono to přeteče. Bez tak to nepřeteče. Víte, roste úplně jako před tvýma očima, to je stejně jako když se díváš na měsíc a ten měsíc se prostě pohybuje. Mě to jako deptá trochu. Fakt je to deptá. No tak jasně, jak prostě měsíc se pohybuje. No,
Já chci vidět, jak to prostě zaleje tu, tu botanickou zahradu. Pauznu. A Filip Cooper říká, že až budeš mít DLC s vodou, tak je tam pak i budova, která řeší povodně. Vyjedou z ní auta a ty vysávají vodu, co se rozlila. To je dobrý. A není to spíš nějaký mod? To nevím. Je ta voda... Vlastně, jsou to splašky teda, jo? To měly by to být normální splašky, ale já jsem teď trochu jako... Ne, ty jsi zkazil ten okamžik. Ne, je to tady, takže je to splašková voda. Super. To chtěl jenom naposledy už to, zkontrolovat. Už to dalo přeteklo? Ne. Vidíte, co spauznutý, aha, vidíš, jak prostě kolibřík v letu zamrzl. Ježiš, to je tak úžasný moment. Kde se tam jde vykoupat? Se to blíží k tomu. Ano. Tady blíží se k tomu stromečku a stromeček je zatopený, prostě splaškovat. Point of no return. Ježiš, já jsem z toho úplně celý takový jako... Jak to teče pořád víc a víc. Což pak nemůžou ty lidi přestat splachovat a začít to kompostovat? Jako ty hovna? Mhm. Tak co jiného, že jo? Jistě nebudou. Ježišmarja, už se fakt blížíme k tomu slastnému okamžiku. Já jsem na to tak zvědavý, jak si s tím ta hra poradí. Tak jak by se s tím poradila? Tady už to přetýká, že jo? Super, super. Můžeš tam jako zazoomovat, já to chci vidět. Budou se tam topit ty lidi třeba? Ne, ale přestanou jezdit auta po těch komunikacích. Bude to muset vyschnout. A uložil jsi to? Ne. Tak to nevadí. Tamhle už to přeteklo. A teče to tak, vyplavilo. Takhle se, pánové, dělá návrat oživlé smrti. Splašky zaplavily hřbitov prostě a jedou po ulicích. Zaplavují úplně solární všechno. Solární elektrárnu prostě, lidi křičí. Solární elektrárna je v důlku, no. Tak, ano. Po mém kanálu, ano. Ale opět se vrátili do kanálu. Jak je to tady? Splašky tečou prostě. Úplně všude. Teď docela jako závidím těm lidem, co jsou v tom vlaku, protože to mají z první ruky, ale nenamočí se. Dobře. Já se obávám, že nadešel čas lidu... Začít to řešit? Ne. Ne, to vyschne. Jo. No dobře, tak podíváme se někam, kde je to trochu jako méně zatopené prostě plavoucími fekáliemi. Na druhou stranu, teď to jede do té zelené oblasti a tam všichni kompostujou a takže mají ty vlastní zahrádky, vlastně takže je to pohnojí. Ano. Ještě. Tak. Máte radost? Máte radost, ano. Napište nám do chatu, co na to Čirpy říká. Save the trees. Save the trees, deforestation, sorry. Prostě, thank you for amazing vacation, výborně, what a great city. I wouldn't think I'm dreaming if I didn't know otherwise. A nakonec, who should I call if no one shows up to pick up the dead? Voda je odnese, je to v pořádku. A je to ironické. Tak, Chris Benton se ptá, jestli máme to město nějak pojmenovaný. Ano, jmenuje se Murkov, je to tady takhle dole. Red Bull říká, že auto jezdí dál, takže to asi nechci mít. Tak jako ještě to není tak, jako, tady už je to suchý v podstatě. No tak to jsem teda doufal, že to bude globálnější. Ne, tak ono to teče jako z toho odsud, že jo? Takže teď je to tady je důlek, tady prostě to zůstane. Víš, že to tam už zůstává vlastně. Takže tady prostě japonská zahrada je trochu potopená. Doufám, že tady nikdo nebyl jako vedle v tom parku. Host 390 našel další hashtag, ano. A to je splašky von z díry. Takže teď chce, abychom zase splašky dali pryč. Takže tam mám dát jako čerpadlo, aby to samozřejmě. Ne, to ne, tuhle vodu čerpat nebudem. My chceme ty lidi... nakazit. Tak a teď uprostřed toho města bude prostě velikánská nádrž. Ona vysuší se prostě. Vysuší se, aha, já myslím, že tak tam necháš. Tak jako to je jako zdroj jako každý jiný, prostě s tím se musí operovat a voda se vysuší, vsákne se. Nicméně, kde jsem to byl? Takže ano, tohle bychom mohli sem postavit, aby to filtrovalo ten splašek. Nevím, jak to bude teda fungovat, když... Ale dobře, proč ne? Kterým směrem se budou splašky filtrovat? To můžete typovat v chatu. Podíváme se sem opět za nějaký čas. A pak je tady teda recyklační centrum. Hmm.
dává smysl, že stojí o něco víc, ale zase jako neprodukuje. Více recykluje. No, rozhodně za A recykluje. A za B... Když ta voda přijde z toho úhlu úplně modrá, z tohoto úhlu zase ne, ale tady... Tak se odráží nebíčko. Mm. Nevím, je prostě pohodový centrum. Hrůza, prostě já se na to nemůžu dívat. A tak zase o důvod víc, proč si koupit módní gumáky. Ano. Tohle je nová elektrárna, která je postavená na nějakým skutečným designu. To je v podstatě jako zrcadla tady dole. Hmm. Míří horký vzduch zpátky do na tu věž a v ní jsou větráky, které se roztáčejí, protože jim proudí horký vzduch. Se snažím, ale nevychází to. Já to vidím. Takhle poslední slova před smrtí, nic se nám nestane. A tím se vyrábí elektřina. A jako tohle, když se na to podíváme, ty elektřiny ku podivu vyrábí docela dost. 240 MW, což je myslím polovina, třetina nukleární jako elektrárny. Prostě strašně moc. Tak je to drahý, no. Prostě 90 tisíc, trana je vlastně OK. Upkeep čtvrtinové, já jako jde to. Pak je tady geotermální a asi nejúčinnější tahle ocean příbojová, kterou si teda postavíš takhle. A ona tam prostě kinklá se a díky vlnám dělá spoustu dobroty. Tak. Postaví. Nejdraha. No a co? Já nevím. Tak si to save a pak... Tak... Já ji postavím, no, ježišmarja. Nádhera, ježiš, to je... Vůbec ty plovoucí budovy je novinka, kterou přináší právě Cities, Green Cities. A to je jedna z těch věcí, která se teď moderům jako otevírá. Tak. Aby náhodou si nepřipadli, že na ně někdo nemyslí, tak prostě můžou teď... s těma novýma věcma vytvářet plovoucí budovy, což jich je hned několik, když zase od Zoom... jsem to tady smazal. Protože tady nemám žádný pláže. Tady jedna pláž. Já bych udělal pláž vedle tamtoho jezera, co jsme teď vyrobili. Ty seš pláž. Ale budeš na ní chodit jenom sám prostě. Ano. Budeš na ní chodit za trest jenom ty. Je tady... To není ono. Floating kafe, to není ono. Proč to nedáš, kde tam? Vůbec to nevyjde. Ale vyjde. Jo, vlastně takovýhle budovy, ty už jsme v podstatě nějak znali, teď mezi nimi budou jezdit lodičky, tady člověka daj, ať může si zarybářit nebo tak. Ale to teda ta novinka není, novinka je, pink, to zrušíme, teda tohle, že se to vyšší kinkla na té vodě a to je prostě cute. A jestli ti to nepřijde cute, tak ti to... Ale. Ano. Chris Venton se ptá, jestli se v té hře střídá den a noc, nebo třeba počasí. Ano. Dá se to vypnout, že jo? To... Tak my můžeme to zase zapnout prostě. Počasí se tady střídá a den a noc taky se střídá. S tím, že my jsme začali v noci, abychom nečekali, tak se vám to vypnul a můžeme se jako, abychom se podívali na ty novinky. A ještě je docela jedna cool věc. Mikromanagement, prostě vybírání mrtvol, to je úplně šílený. Ještě jedna cool věc, jsou teda ty unikátní budovy, které si rovnou můžeme někam postavit. A já si myslím, že my bychom ji mohli dát místo tohohle parku. No, je to prostě zahradní zikurat. Ty vado, prostě. Jako nevypadá to moc hezky teda. Jak moc hezky? Ty jsi nikdy jako neviděl Ghostbusters? No, to na vrcholu se to odehrává. Ale ta paní si myslí, že to vizit turista. Prostě myslí si, že to je fajn zikurat garden. Je to prostě jako... Ale ta paní je chudá z nižší třídy, takže... Není, je to Amanda no Blackwell. Adult. Sakra. No jo. Tak kam jdeš teď?
Ne, ona furt vizituje. A pak teda, kromě toho, máme tady ta kostel svaté Ludmily z náměstí Míru, takže to si tady taky můžeme někam dát. Skvělý. Že seš to ty, tak to nám hned vedle tady nádraží. Ano, to je... jako není to úplně zlý. No, tady takhle to je trochu zlejší. Já to asi zmrzečím. Tak a kde jsem to měl? Filip Uber říká, že už je to tady jako v reálu, přijde zlý developer, vykácí park a postaví tam nějakou betonovou ohavnost. Ano, ten Zikurat byl skutečně ohavný. A co Barad Dur? Jo, postav Barad Dur, pane bože. No, si říkal. Bude držkovat za to, že to je ohavný, ale jakmile tady prostě můžu postavit někam Barad Dur, tak bude plesat. Kam dáme Barad Dur, ale? Já nevím, někam doprostřed, že jo? A můžeš u něj postavit copku? Hadej. Můžeme ho postavit semhle, ke splaškodíře. Ano, ano. Škoda, že ho nemůžeš postavit jako do něj. Teda do ní. Tak, no, univerzitu tu smáš. Kdo potřebuje univerzitu, když může mít paradu? Líbí se mi tvé uvažování, ale ještě tu univerzitu tam někam budu muset plácnout. Tak. Ježiš, to je tak super. Tady vedle toho ta vzducholoď projíždí. Barad Dur by měl být jako povinnou součástí každého města. Jako já se omlouvám, že jsem ho v tomhle městě ještě dosud neměl. Měl jsem ho v těch předchozích a ne, jako opravdu to není 80 hodin s tímhle městem, ale trochu jsem jako prováhal. Nicméně já si rovnou, když už jsme u toho, stavím zase ten institut moderní technologie někam. Fanklub tomu se píše, že jak vidí všude ty pravouhlé ulice, má dojem, že doprava bude stát za starou belu. No, jako tady jsem nebyl moc kreativní, já osobně mám trochu problémy s tím popustit uzdu v plánování té mřížky, ale tohle bylo prostě co nejrychleji dosáhnout na nějaký populační level a prostě vyzkoušet. Ježíš, ta noc je úplně boží, je to úplně boží. Tak krásně. Ale tak tady zase mám jako hezký, a ten Barad Dur, tyjo, škoda, že to oko nežhne, to by bylo tak super. Ono trochu žhne. No, ale jenom... Hele, máš prsten v ruce, nemáš, tak kde jsi měl, tak žhne víc. Jsem ti to nadal. Já mám prsten jinde. Filip Cooper říká, že v tom institutu budou řešit odpařování z plaškodíry. Ano, to bych jim dal jako primární direktivu. A... Hmm. 428 říká, toto bude mít Frodo dost těžké, dostat se k hoře osudu přes hovna. Tak on šel s nějakými těma močálama, ne? Prostě nikdo neřekl, ano, že to bude easy. My tady máme hovnály. Hovna. Tak. Tak. A se můžeme nacpat pár nových stromů, které přišly, protože byly v té zahradě tropický. Máme tady nějaký rozkvetloně. Tropický rozkvetloň. OK. To tam teda nedal moc jako... Prostě stromů je moc. Nemám čas prostě. No, ale jako je super, ne? Prostě. Jsou prostě jako architektonicky jsou fakt jako hezčí. Mně se strašně líbí, že v té noci každá z těch čtvrtí jako svítí nějak jinak, nebo jako čtvrtí to zaměření, jo? Že máš prostě tady zábavní čtvrt, tak to je jako trochu do červená, pak máš tady tyhle jako, tady IT cluster, myslím, ne, no jasně, který je jako hodně futuristický, máš žlutý obytný budovy, modrý ty komerční, ale pak máš tady prostě tyhle jako eko, který jsou prostě nesvítěj. Tmavý, oni prostě nesvítěj.
Je to asi tak, že šetří energii, je to tak, ale jako... Mně je to líto, protože si myslím, že ta noc málo kdy je ve hrách tak krásně jako vykreslená jako tady. A to mi právě přišlo na After Dark, na tom rozšíření první úplně nejlepší. Prostě noc, jak každá ta ulice má jiný zbarvení. Prostě vidíš ty jako žlutý hady a pak ty silničky normálně tak a prostě... Je to fakt super, vypadá to moc hezky. Skoro by mě to přimělo začít hrát strategie. Dáme si obrázek. Fanklub tomu se ptá, jestli nám chybí multiplayer, nebo spíš tobě teda. V tomhle asi. Vůbec ne, tohle není hra, kterou bych chtěl hrát s nikým. Naopak, tohle je hra, kterou hraju s šálkem horkého čaje, zabalený v dece, takhle sedím na tom svým křesle a jenom lehce. Nebo a si to posílám a přes ten broadcast do postele na laptop, který by to neutáhl. No, zatím jsme nepostavili nic, jo, takže můžeme tady prostě dále řešit moji oblast v zajetí železnice. Máš ještě zhruba 10 minut, tak se snad. To jsme teda opravdu toho moc tentokrát neukázali. Nicméně, tím já se nenechám odradit. A navrhneme nějaký ten urbanistický zázrak. Já neumím moc stavět ty krásně kulatý kruháče, ale když bych kanibalizoval tenhle. Tak. Tak bych teoreticky mohl... To je ňuňo. Chris Penton se tě ptá, jak dlouho ti trvalo tohle město postavit. Tohle město je... Tak 15 hodin. Celkem. Já jsem hrál ještě nějaký ty... scénáře, který taky s tou hrou přichází. Jsou tady nějaký vlastně rozšířením. Jsou tady i nějaký nový mapy, které teda jako nejsou zlý, ale prostě těžko tu hru za ně nějak chválit, no? Prostě tak jsou to nový mapy, no. Ale ty scénáře jsem hrál, což jsou jako jiný města trochu. Trochu mě mrzí, že vždycky jsou v podstatě o tom samým, že to je, je tady špinavý město, udělej z něj čistý město a z něj uděláš čistý město. Že to není úplně nějaký jako světoborný. No. Tak. Kde pak mám tady ten IT cluster? Mimochodem, Filip Cooper tenhle tvůj výtvor pojmenoval jako Penis Street a já myslím, že má pravdu. Je to Blake Street, ale můžeme se postarat o to, aby to byla Penis Street. Všechno je možné v Mourkově. Chris Benton říká, že ten kruháč je super a že takových mají v Třebíči spoustu. Zdravím lidi z Třebíče, kteří se zřejmě hlásí k mému životnímu motu návrháře City Skylines hnusné, ale naše. Tady jako snažili jsme se, ale ne zas tak moc. Máš prej tu ten distrikt pojmenovat jako Šulínov, ale... Šulínov, i to je možný, všechno bude, když si to budete přát. Tak, prdnem tam ještě psí park tady máme. Tam můžeme dát tenhle, ten... Ale tak to je zrovna... Naš kodička. Šulínov, jo, ty krásy,
než půjdeš v Línov, musím se postarat o nedostatek vody. Ještě v Cherry Parku. Tentokrát si je pojmenovával jsem si je v té verzi na PlayStation, kterou doufám, že už někdo spokojeně hraje. Ale a Šulínov, Bedford Square se vám nelíbí, vy. Prostě vy kanálníci. Z čeho tak uděláme jen tady? Prostě. Myslím, že tam bude komerce těžká. No nicméně. Ano, tam přesně by měla být těžká komerce. Já, ano, tam. Když to vypadá spíš jako nějaký bradavice, no. Tam. To jsou bradavice for her pleasure. Není nic lepšího, než vaginální bradavice prostě po jednom žhavém večeru v baru. Co to máš? To máš nějaký jako speciální kondom? Jo. Hele, jako typ do budoucna, jako když na to nevidíš, tak se toho nedotýkej. Ne teda, že by to bylo jako z vlastní zkušenosti. Ale Filip Kupr říká, že by to chtělo více stromů dole u základny hlavní ulice, možná nějaký ten burš. Bobří hrá se tam postavit. Nás zavřou za tohle, na to se dívají děti prostě. Ne, nezavřou, ale já jsem se teďka vzpomněl na How I Met Your Mother, jak tam stavili ten mrakodrap prostě a pak přišel ten zadavatel, že jo, a jeho první slova byla It's a penis. To jsme se nezasloužili tady. Ano, já tam yoga garden. Přesně tak. Yogurt garden. A ještě saunu, ať se tady všichni mají skutečně dobře. To je taková radost ze sauny. Tak ještě aby ne. To je hraje od Finu, tak samozřejmě, že všichni budou mít radost ze sauny. Šulínov, there's only one. Ale jako, je škoda, že prostě tyhle, jak tyhle IT budovy, tak tak ty malý komerční lokální budovy, což je tohle, jako supermarket, nerostou, jo? Že prostě je to jeden model. A v podstatě je taky docela škoda, že ta jako hustá, husté osídlení, nebo já nevím, jak prostě to říct, high density, komerční, tak když se jí dá právě ta jako organická bio, tak konvertuje do těchto malých, že prostě je to zbytečný. Nicméně alespoň ty obytný rostou a opravdu jako čím víc tam je těch vzdělaných lidí, tím hezčí ty budovy jako jsou, tudíž mým úkolem bude v příští nějakým městě udělat... V příštích 80 hodinách. Ne, no dobře. A mít prostě nevzdělance v jako ekozeroru a spát jim jenom brokolici, prostě nutit je kompostovat a podívat se, jak budou ty jejich budovy vypadat, že by mě to docela zajímalo, že prostě ty moderní, jako jsou tady moderní budovy, jasně, ale prostě jsou jako nudný, jo. Té své nejvyšší podobě, tak třeba ty jako trailery z vlastní zahrádku, nebo jak to může vypadat, by mohlo být jako docela zajímavý vidět. Samozřejmě teda, oni si neotevřou i hned, musíš mít asi 7000 obyvatel, než prostě si můžeš začít dělat nějaký self-sufficient bydlení, ale to je prostě daň, no. Daň za to, že to není sranda. Líbí se mi celku, že tohle rozšíření působí jako zvýšení obtížnosti. Myslím, jo, že to je prostě není úplná sranda mít jako město, zvlášť pokud to chceš mít jako skutečně na 100% nebo jako nějak se na to hodně zaměřit. Že musíš trochu víc plánovat, což je něco, co třeba ty ostatní rozšíření nedělali. Že v podstatě Snowfall i After Dark byly takový spíš dekorační. Jasně. Ten Natural Disaster samozřejmě to přidává tu obtížnost, že najednou tam máš nějaký problém, ale jako tohle je mnohem takový jako logičtější, nebo jako jemnější zvyšování, nebo jako ani jedno slovo, smoother.
takový jako plynulejší. Jo, no jasně, hladší, že prostě to není na, takový nastavení, jako a spadl meteorit, co s tím teď vyřešíme, uděláme. A jako to se mi na tom líbí, no, jako vím, že prostě pro někoho tohle rozšíření může být úplně přeskočitelný, že fakt není třeba si Green Cities kvůli ničemu kupovat. Tam jako není nic, na rozdíl třeba od toho Mass Transitu, kde v podstatě taky není nic super důležitého, ale ty čtyři mody MHD nový jsou jako super a třeba to by mohlo být nějaký selling point pro někoho, ale pokud někoho nezajímá eko stavění, tak... Ruce pryč. Jo, jasně. Ale mě jo, a to mě jako ba mě to. Navíc je super, že ta hra je fakt jako bohatá. Je, samozřejmě se všema těma rozšířeníma, ale je prostě jako větší a robustnější než jakákoliv jiná stavitelská, no, městskostavitelská hra v dějinách. A já myslím, že na této notě bychom to mohli ukončit. Tak jo. Tak jo. Vojto, přijdeš na podcast tam nejde? Ne. Měl bys, protože se budeme povídat o Super Mariovi. A když nepřijdeš, tak se o něm nebudeme povídat. Asi tak, no. Uvidíme. Uvidím. Tak jo. Děkujeme všem věrným, které stále ještě baví naše streamy ze Cities Skylines a věřím, že jich bude ještě hodně. Doufám, že Finové budou neustále produkovat nová a nová DLC. Já také, ale samozřejmě teď je třeba, aby jako zazněl hlas ano, bude Cities Skylines, anebo ne, už nikdy nebudeme hrát tý Skylines. Máte to ve své moci. Recenzovat je budeme. Recenzovat je budeme stále. Tak, recenze na Green Cities vyjde v nejbližší době a myslím si, že se jako vždycky máte na co těšit. Jo. Pro dnešní den už je to všechno, my pomalu vyrazíme domů. Dlouhý den. Mějte se hezky, já se těším na zítřek, protože zítra si zahraju Assassina. To je mi tě opravdu, ale opravdu líto. Já se na to těším. Mějte se fajn, uvidíme se zase ve středu, kdy budeme hrát Gran Turismo Sport a budeme hrát taky Alex a kromě toho v tomhle týdnu budeme hrát The Evil Within 2, budeme hrát Wolfensteina, možná dojde i na toho Assassina, až zjistím, kdy padá embargo. 100% se budeme věnovat Mafii, máte se na co těšit. Tak jo. Tak zase někdy. Tak zase někdy. A budeme hrát i toho Mária, i když Vojta nepřijde, já ho budu hrát. Dobře. Tak zatím. Čauky. Čau. To vypni. Já vím. Tak ahoj.